Ahoj, já se jmenuji Eva Farna, zdravím vás všechny a v rámci projektu Kult prarodiče bych vám chtěla říct, že moje babička je naprosto geniální, ale trošku se mi občas zdá, že dává přednost zvířeti než člověku a to v tom kontextu, že často hlídá našeho pejska a dala mu sýr a on ten sýr nesnět a řekla, no jo, miláčku, to by vlastně nechutná ten královský. No tak já nevím, jestli už mám tomu pozově dávat císařský nebo jaký je víc. Takže babička občas rozmazuje víc toho psa. A vždycky, když jedeme my na prázdniny, tak pes má taky dovolenou přijde u babičky. Ale je skvělá babička, doufám, že snad sleduješ a moc si mám ráda.